Hele, tak já si zalítám. Takže počkat. Jdu na to. Doporučené předměty. A začneme brněním. A jdeme nahoru. Tak, Neil Armstrong, neboli Astronautilus, tady hupsá, jak kdyby skákal po měsíci, jako kdyby to nebyla žádná gravitace. On fakt skáče, jak kdyby byl na měsíci, jo, takový mu takovou zvláštní chůzí, jak kdyby to nebyla žádná přitažlivost. Ty, já teď doufám, že nekvitnou jako minule, jo, protože minule jsme vyhráli až moc rychle na můj vkus. Protože jako ten můj Nautilus se vždycky rozjíždí až, já nevím, od 8. 9. levelu. Jako tam. Proč tady máme Kalistu? Jako proč tady máme A2 proti sobě? Ne, vůbec jsem zajímá neléz. Ty vole. Že propadlo předtím a mají tady Kalistu. Tak jestli tady máme A2, tak to je v pytli, protože ty A2 by na mě mohly platit. No, i když na mě víc platí mágové než A2. Tak A2 platí mágové, mágové. Kalista. Počkej, ADCčka jsou braný jako střelci, ne? No. No, ale... ADCčka je střelec, ale já nechápu, proč dělá. Co Kalista dělá na tom kutu? No, ale to je to, co jsem říkal, že mě ubližuje, tomu mýmu skafandru ubližuje magie, jo? On má, já používám brnění a to si myslím, že na střelce funguje brnění. Protože on vlastně používá sílu schopností, že jo, střelec. Ale jako, ty tady vůbec nevím, ADCčka mají na tom. A jsou debilové, oni absolutně asi neumějí v tom chodit, ty. Jsou kreténi. Stáň se, je to ADCčko, Robine, ne? Ne. To je na hovno, to. Všetci dám předtím, že se dám prostě zatašený, jak si hajte. Dej mi report normálně. No, stáň se. On mě zapálil ještě, to je chuj. Věneš strašně těžký. Počkej, dej back. OK. Ne, budu prodít těma větráka. To ale... To jsme nečekali, jo, že budeme mít proti sobě úplně... nehodící se bojovníky. No tak Master je zabiják, že jo, ale ten druhý se tam nehodí. Ty vadiť bysme měli mít Renektona tady. Vždyť ten vždycky... Renektony na midu? No právě, Renektony na midu, chápeš to? Vždyť Renektony je typicky vždycky Cho'Gath a Renekton. Choděj topy. Co snad není možný. Ale dobrý, já se budu Kalistě blokovat, když to teď mám jít. Já, Pozor, já nechám moc tahle, protože oni poučí tady. OK. Stáň se. Pěkně máš ho. Mám ho, já jsem ještě zapálil. Hele, mám first blood. Mám first blood. Tak se jmenuje Rambo, Rambo First Blood, takže já si připadám jako Rambo. Protože první film s Rambem se jmenoval Rambo First Blood. Tak to je dobrý začátek, no, to je slušný. Pojď, jdeme do něj. Ale stáni se, jo, tak Alista přeci jenom. No, stáni se. Dáme jí. No, nedáme, když je potkude to. To já vím, no, ale jako, že jí to nemine. Jo, a když potom vyhodí kvenčko, tak může dát ještě Ečko a tímky, nebo by si menčko. Jo, Ečko. A tím tě zpomalí. Počkej, já si dám teďka tanka, jo, si za sebe udělám. Já si dám plus 380 zdraví. To mě hodně pomůže, vydržíš to tady chvíli? Jo. OK. Já nejsem ty, že tak útočím. To jo, to musím říct, že tvoje trpělivost je lepší na tohle. Já nedokážu být takový ten defenzivní styl, já se fakt vrhám. Hlava, nehlava. Ale jako, ale mně se to povedlo, já když jsem vytankoval Nautila, tak já v tom zápase epickým, kdy jsem měl, já nevím, asi 9 kg a 12 asistencí, tak já jsem stál proti dvěma a vyčadil jsem je.
co se provinili. Protože já si posílím brnění a zároveň se vytankuju HPčka a on je výborný v ten, tuhle fázi. Jdeme do nich? Nebo ještě ne? Ne, vůbec jim. Stáň se, robě. Jo, ještě. Ještě v klidu. Teď se stáhně, protože paní fakt jako to není, dobrý. Jo, dobrý. Tak stavu na ní zpomalím, mám stále tebe na kvěčko. A dože tě útěnou. Ale já vím, ale já mám skok, víš, takže dobrý. To je teď, kde jsem já? Ne, co děláš? Ty vole, co to je? Proč co děláš? Ty vole, mě nereagoval zase, ty vole. Mě to nereagovalo. Ty, ale teď jsem teda riskoval brutálně. Ale... Ale já jsem tam měl lag, nekecám, já jsem zamáčknul, teda já jsem máčknul prostě skok a on neskákal, on stál a čuměl. Jo, já jsem to byl zoufalý úplně. Já jsem na to byl čuměl, říkám. No já jsem taky čuměl, já jsem tam jako největší frér se zastavil mezi nima. A vůbec jsem nereagoval, jako já sám sebe jsem nechápal, co tam jako se, co se to jako děje. Já myslím, že nechápali ani oni, že jsem tam tak stále čuměl. Je, počkej, já si musím koupit ten. Zdarma. A je, už jsem propojený s Kalistou. Já tak vidím mrtvýho toho mástra, říkám, že mu hrabe. A pak mi došlo, že se propojil s Kalistou. Ty, ale ještě, že jsem nechcíp, jo, protože to by mě naštvalo. A to mě budou pak pěkně dohánět, jo, protože jsou teď propojení. Jo, ale hele, je tady trošku takový lak, já nevím, jestli to dělají ty frapsy, že jakoby zmáčknu a ono to zareaguje s určitým zpožděním, ale uvidíme, minul jsem to neměl, tak je to možná jenom nějaká chyba teď. A teď mi to zrovna kliká dobře, tak já nevím, co to mělo znamenat. Jestli se to nějak sešlo, no, ale ještě jsem se z toho dostal živej. Robine, no. Semka si stoupíš a tam buď, jo? Karbek. Alright. Ale fakt buď jenom tady, nechodí. Jo, v pohodě. Protože oni tě fakt tam jsou. Já se tady zatím budu... Koupil jsem nelíky, koupil jsem si tohle, kračku, já... hodinu a já se tady zatím budu dovádět. Jo, vyplav nahoru. To je hezdy. Tak já vyběžím. Počkej, kde je ten monster? What the fuck? Co to bylo? Já šel multinku! Oh yeah! Já ještě nemám multinu. Nepřítel byl zabit. Pěkně, mám asistenci. Akorát mi pojď pomoct, jo? Jo. Pojď mi semka do Ruhel. Zabijem ho. Pojď. To už já ho nedoženu. Pěkně. Jo. Máme ho. Pěkně práce, ty. Nemůžu si zahrávat Jasper. Hele, já jsem ti říkal, že my budeme strašně silný tým spolu. Já bych to měl taky 2-0 a nakonec to skončilo, já nevím. Hele, a mám ultinu, teďka ti budu úplně ještě lepším pomocníkem. Tak. Já se portnu zpátky. Jo, tak ok, já jdu taky. Trošku posílím brnění, jo. Tak. No, hola. Ale teď už mám dobrý zdraví. 15 to jde, no. Načetlo útinku. Ty jo, dobře, my si je úplně, zatím si ani neškrtli na nás dva. Ale absolutně. Já se obávám, aby... Já se obávám, aby nedali kapitulaci. Ne,
A je taky tak, to musíme použít, kdyby byla ta krásná akce. Hele, hele, hele. Ona se žrala, ona ho vystřelí do prdele. To je v pytli. Škoda. Vidíš, to je právě ta Kalista. Jasně. Já už jsem měl připravenou ultinu, že dám. Já taky, akorát ona ho vyžrala. Pojď zpátky, já nemám ultinu. Nepřítel byl zabit. Stáni se. Ne. Nepřítel ultinu. Já nestihne na tu ultinu. To jsi mi měl říct, že ne vaši ultinu, já jsem se to vůbec ještě. Protože ty jsi vyhodil do vzduchu, víš? Já vím, no. Tak. Já je chtěl jenom trošku zastrašit, aby to náma nechodili. Stáni se ještě to šmejt. Je, hele, on se healuje ten šmejt. Nech mi farmu. Ne, stáni se. Já chci být už level 7, mně chybí málo, abych byl sedmička. Tak to je jedno, počkej sami, ono ti to za chvilinku to... Master Defek, super, zabijem skalistu. Tak a nechávej mi teďka tohleto. Hodím ultinu. Dobrý. Paráda. Je, my si to dáváme. Nádhera. Hele, mohli bychom jim dostat teďka, než se vrátí, tak bychom mohli dostat... Věž. To je to nesmí. No. A jdem. Počkej, no hele, uteču. Já budem se držet zady zase, nebudem to uspěchávat, proč jsem Mardu. Semka. Okej. Tak, tady už se nám neskovaj. Já bych ho mohl zapálit, kdyby ho rozpracoval, já mám zapálení. Ale chybí mi mana, vidíš? Já mám taky zapálení. Utaň dibek. Jo? Já půjdu taky. Uteče, utíkej. Ty vole. Ty svinňáci nás vyplašili. Ale neboj, máme. Já mám rezervu. Teď se divíš, že nás budu chtít znovu vyplašit. Ne, tentokrát nás nechají. Já tady ještě chvilku pobědu, protože... Já bych to viděl tak, že ta Kalista to zkouší za to. Já to zkouší jenom. Nepřítel byl zabit. Tak. Co ty ostatní, jak se drží, jak se... 11-4 vedeme, hele, taky se držej. Pěkně. Slyšíš, jak volají? U nich je nejlepší Renekton a Draven, no, to se dalo čekat. Draven, kož má. No, dva kily, to ještě není tak rozdělat. Ale Renektona jsme měli mít na lajně, no, je to... Dobře, drž to tady. Tady si stoupni a drž to tady, jo, protože ta Kalista, ona jde tady. Jde, okay. Na, takže se tady drž. Vylez tam, jo. OK. Běží. Farmy se prostě na minimum, jak už tam běží. Prostě to vypodáří, tedy ty se... Já nevím. Která přichází o manu, pane bože. Ty bys aspoň viděla do jungle. No ale hlavně víš co, hlavně já jsem pod turetou a prostě vyplácávat na mě manu, takhle to úplně nesmysl. Ale vstáň se. Je, takhle nalákám k naší... Věži. No, oni nepůjdou, oni tam mají miliony, hlavně když tady se dělá. A mám staty! A jdeme do nich. Mám dát ultinu? Mám ho přitáhnout? Ne. Pojď. Tak já si tady nafarmím. A už
Nevím. Sedím. I ona šla na... Tak já jdu zabít. A dobrý, já jdu na věž. Taky zabíj a já tak... aspoň dodělám věž, protože oni někam zdrhli oba. No, že bych? O, ty. No, já to možná dám tu věž. Ale to bylo, teď si myslím, že už jí dáme, protože fakt chybí málo. Dobrý, teď je posraný, protože... No. Dobrý, já se vrátím. Už tady, už jsem přišel Renekton. A mám už jednou ty hlubě, nebo tak. Jo, má už jednou ty. Ráda. Teď jsem si taky manu trošku vylepšil, protože ty jsem měl málo a ten Nautilus tu manu hodně potřebuje. A pak jdu fakt na ty boty už, já chci ukázat ten můj triskový start, co budu mít s těma rychlýma botama. Se nebudu takhle kymát, se tak ožralej. Ježiši, co to vidím? Ale jo, já se taky zabiju. Jo, ty jsi ho dostal pod turetu, ty jsi zdrhal. Ty vole, oba dva! To si děláš prdel, tyjo. To jsou kreteni mnoho, protože to, hele, to je přesně to, že oni jakoby chtějí dát ten kill za každou cenu. Za každou cenu. Já to znám prostě ten pocit, že ten kill chceš dát, tak chceš doběhnout pod turetou. Ale víš, to mě pod turetou zabili. A teď oni tam oba stáli pod tou turetou a ta tureta je sama zabila. A teď jsem se tam dostal dvouřáče. To jsou kreteni, no. Tak a teď jdeme, teď jim dostanu věž, už jí mají stejně na chatu, ty. Jde na jeden úder. Na dva. A jdu zpátky. A počkej na mě, až tam běží. Počkám na tebe, no, jdu zpátky. Dáme je spolu. Dobrý, už začínáš učit krátkově zatažit. Ale zatím jsem ještě nezemřel, Jeden kill, dvě asistence. A jdem. Tak jsem to psal, to je proti, ale tak jsou kreténi, oni to mě dokážou. Víš co, já tady budu schovaný, takhle. Bacha, je tam Renekton, bacha. Jdou po mně. On se mi hodil Ignite. To je debil. Tyjo. To je debil, ty vole. Hele, já jsem tank a on mě ignitoval, chápiš to? A ne, to nejde. Bacha, jde tam na proti tobě kroku už. Přitáhni se k turetě. Do prdele! Oh shit. Ty vole. Tak tohle jsme nečekali. No tak ale ne, že on na tebe hodil Ignite, ty jsi měl pořád, ne? Proč nás jako prostě nevarovali z toho midu? Že jim, že, no to jsou chujové, že jim tam jde třetí, rozumíš? To se vždycky má dát signalizace, ty. To nás taky mohli varovat, že tam je třetí, protože já jsem ti tam chtěl helpnout, já jsem tam viděl toho krokouše, že tam za tebou mizí. Ty poslali skóre 5-2. No, mě taky. Kokot, jak mi spolák. Tak. Okej. Aj zvlášť, to by nic. Já chci mít teď. Neuděláme teďka výpravu na mid, že bychom pomohli tomu na midu. Mohli bychom pomoct tomu na midu. Ještě ho reportnem. Proč tam signalizuješ? Stáni se. Proč? No proč je tam dohoru, se nedíváš na minimapu. Jo no jo. Jo, že my tady vlastně nemáme pretu tebe. No jo, ježišmarja. Teď jsem to zjistil.
Hej, tady je ta čupka, on se nezabíjí, počkej, já tady tady. Jdeme. Ještě potřebuji... Dobrý, ne! Ne! Kde seš? Ne. Já ti jdu na pomoc. Dobrý, jo. Jo. Nepřítel. No přitom jsem jak nějaký hřebík. Pěkně. Tak pojď, půjdeme normálně, půjdeme spolu, pojď. Já mám zdraví, pojď se mnou, půjdeme spolu, budeme silní, pojď. Počkej, já se jenom podívám, já jdu pek, já si kopnu krvěžit. Ok. Zkus se do toho keřa, počkej tam na mě. Tak já jdu zatím. Ale počkej tam na mě, on je lesa, protože ona tam jaká lista, někde se půjde pojít. Ok. Tak já jdu na farmu, tady si udělal. Ale oni pěkně pušují ten mid, já bych možná šel. No já bych taky šel na ten mid. Jo, tak jdem, pojďme na mid. Tento jungle. Počkej, já si jenom napíru na level 10, jo? A už půjdu s tebou. Nechci mi zabít jednoho miniona, aby to byl level 11. Jo. Paráda. A pojď jungle. A jdu jungle, jo? Já tady dostanu jenom... A už jdu junglí za tebou. A jdeme. Hlapneme jim tam. Jdeme na to. Jo. Teď to bude dobrý. Teď... Tak. Já nevěřím, ten dár Draven má 3 killy, no to je hokáče. 3 killy má, jo. Já mám 1 kill, no. Pěkně. Spojenec byl zabit. Tyhle, teď mi jde karima. Já chci mít v téhle mítě karima. Tady se tak strašně hodí. Oh. Tady by se tak hodil. Ty vole. Ty vole, proč mám té karima? Ale dobrý, mám na hekary, mám sice nemám sva. Tak. Ne, kapa, ne, kapa, ne. Proč Dream? Pojď, jdeme zpátky. Zavnit třeba Renek, Master, ten má 2 kilu. Hele, jde proti nám krokouš, toho si dáme. Pojď. Ne, on je tam Draven, uteč. Ty pryč. Pojď, já dáme. Teď mu hodit tu ultinu. No. Ne, ser na to, ser na to. Dobrá, no. Jo, máme draka. Ne. To je zrovna. Já jsem si kýla, on mě zabil Draven. Uteč, nesmí tě zabít Draven. Utíkej. Jo. Jo. Já jsem ho zapálil. Paráda. Mám 2 asistence, protože já jsem tam jednoho jebnul, druhýho zapálil. Takže hodně dobrý. Ježiš, že zabili toho Dravena. No. Ten má 5, 6, 3. Tyvo, tak počkej, já si koupím boty, zrychlení už mám. Na moje kláve jsem se úplně jebla dneska. Proč on přiblikává ze zelené na modrou? Tak. Bliká, nebo já nevím, co jdeme. A jdeme zase klasicky my, teďka půjdeme tou nejkratší cestou na férovku.
Teď už je ten čas jít na férovku. Ale tam se nám rodí docela dobrá farma, vidím, koukám dole. Nemám jí dostat? Já jí dostanu a pak se vrátíme na mid. Počkej, ne, nech mi tu farmu. Teď já jsem level 11, jestli 12. Nebuď svině, podívej se ta farma na darma. Nebože, ty jsi zabil stejně. Haha, tyjo, tak dobrý. Já tam čím dostatekem rozdělám, pak si se jdu zapojit. Tak jdeme. Jsi přesná. Nebo měl 7 kilů. Hele, teď jsme oba 12, paráda, teď už se mi to líbí, teď už budu silnej. Už je, ne! Ty vole, to byla ultina! Já jsem to viděl. No, ten si mohl vyhnout, tak. Radši uteču, ne! Vůbec na vese. Jo. Ti říkám, já jsem silnej teď. Tak. Krásný. Standrem kupuje statik. Počkej, já se vrátím, asi jenom koupím ten rychlej start, jo, ze základny. To bude perfektní. Tak, boty. Ostří nekonečná. Očarování domobrana. Tak. A to přesně potřebuju. A co jsem to chtěl? Tohle kupuju vždycky. A jak to, že hoříš? Hele. Ty brďo, to je start. To je běžec teď. To je výborná věc, ty boty takhle vytůně. Já jdu ještě to. Farmy, jo. OK, já jdu s tebou. Ne! Jo! Ale pojď, uděláme... máte si, uděláme teďka top, jo? Jakože projdeme až nahoru. Projdeme... Pojď, to je jedno, ale jsme dva, jsme silní. Pojď, hele, já jsem hrozně už natankovaný. Mám 2300. Jo, projdeme až nahoru a zničíme jim věž. Perfektní. Tak. Nechoď tam ještě. Tak to je, okay. A jdeme. Teď jim to dostaneme tu věž, to oni nečekají tenhle útok. A pojď. Protože to tornádo nefunguje na věži. Nefunguje, no, to nefunguje, to je jenom... Ale. Máš tady nějaká, já jsem říkal, ale dobrý, dostaneme. Ona ví, že to marný, protože jsme silní. Hele, my jim dáme ještě další věž, ne? Ne, to už ne. Ne, zdrháme, pojď. Nebo jo? Ještě jsem ho zapálil. Já jsem dvakrát mohl hodit ultu, já to nestihl. Ještě jsem ho zapálil a teď potřebuji rychle zpátky. Jsem docela v pytli. Já jsem mohl hodit ultu na toho Dravena zabít. Skoro jsme ho měli, hele, toho Dravena. Tyjo, teď budu mít brnění, ještě posílný. Plus 45 brnění, tyjo, tak teď ať si na mě něco zkusej. Já tady jdu help, no, oni tady do toho. Jo, já jdu jaký mít teď. Jasný. Ale já si myslím, že bychom to Drivna dali. Kdyby jakoby jsme nebyli pod turetou, tak bychom ho normálně dali. Protože já jsem měl skok jako Dčko. Volný, jo. A pak bych se mohl přitáhnout. Tak. Jsem tady na ně. Spojenec byl zabit. Oh shit. Sakra. To je hajzl, do prdele.
Ty vole. Furt je po... Tak on pustil ulti, no. Já jsem šel před ním a ona ta ulti nás zabila. Mě zabila. Ty vole, pozor. Já jsem se za šprajc. Jde po mě Renekton. Potřebuji help. Dobrý. Dobrý, mám ti dám nelísim. A teď budu jít naopak proti útok. Tak. Haha. Hustý. Já teď koupím ostří nekonečno. Super. On teď tam být nahodit ho ultimu. Tyba, zase mám asistenci jenom. Shit. Ty máš 2-1-6, ty vole, dobrý, jedno umrtí. Jo, dobrý je to. Ale jako chtěl jsem se víc předvíct, dal jsem s ním už 9 kilů, jo. Hlavně, aby nekapitulovali. Chápu, chtěl bych to dohrát, ale je to 28-20, máme, že bych kdyby. Jo. A ještě šance, protože ten Draven dokáže hodně. Když má jenom, no 9 kilů, to dá. Ale není to nějak zaběhat. Hele, na killy... Já bych vlastně mohl jít pro redko, to by bylo dobré. Na killy 28-22. A Draven má ale je vyfeedovaný, má 9 kilů, bacha na něj. Nepřítel je k nezastavení. Ty vole, ten Draven bacha by nás nedostával potom ještě víckrát. Ty vole, tak já nevím, proč ho pídu. Já to taky nechápu. Ach jo. Ještě problém. No. Ne, to... Pojď, vrátíme se. Ultina, a on se tomu nevyhne, vole, tak. Počkej, já potřebuji dobít tu ultinu. A jdeme. Pozor, pryč. Jo, dobrý. Proč nám tady nepomíš? Jdem. Váš tým. Tak a dám jim inhibu. Čo, to já to tankuju? No jo. Já to celou mi tankuju. A jo, protože statik ten šel Akali. Já jdu back, Robin. Jo. Jo, ještě to zničila. Zničím, já jsem tank. Dobrý, já uteč. Dobrý. Dobrý, koupil jsem si ostří nekonečně. Tak já se taky vrátím, mám taky teďka jeden item zálusk na něj. Vaše věž byla zničena. Sakra, já se tam vrátím, v klidu. Já taky. Nech mi něco... Jo. Level 15. A jde se. Ty vole, nepřítel je legendární, oni vyfeedujou na 14 kg Dravena. To si ze mě dělají prdel. Pěkně, a jdeme. Ani jsem nemusel hodit ulti. Jo, věžniče. Inhibitor! Tornár jsem hodin jen tak. Super skoky, abych řekl, že každou chvilinkou to... Paráda. Surrenderu, ale já chci ještě strávit. Skore, já taky, ještě bych nechtěl vyhrát. Ježiš, tady další inhibitor. Paráda. Ty vole, do mě jde ten. Tureta. Ha!
zabiju, to zabiju. Ne! Jo, to dáme už. Ale teď bych to neničil ještě bych počkal. Ne. Ty vole, utina. Ty vole, ten je silný jako svině. Jdeme back, ne? Ty vole, nepřátelský dvojzářez. Hele, tady nějaký drák mám, ho zkusit dostat. Nepřítel. To je baron. Tří baron. No tak to fakt neriskoval. To bych zrobil asi, tak si dostanu tady toho obra. OK. Ještě si dostanu tady toho. Ty mi oni tam zabil za nás, ne? Mám jenom 10-4-2, to je strašný skoro. Ale já tady chodím jungle. Naučil z jungler. Oh yeah. Jo, ne, tak asi si ty datky odladí tebou rychle. Počkej, vydrž. Já si jenom posílím. Ok, poškození. Drží, mě pozabíjí ty miliony, dělej, jestli chceme zabít, tak ať jsme ušel naši. Jdeme. A jdu. Oh yeah. Tak jsi kokot master, Ty vole, ale na kill je tohle skromný zápas teda, no. Ale tak, co? Ještě to tam tohle. Ještě máme docela taky problém, protože tam dole tam někde mě zvází. Zkuste vydržet, už se blížím. Kdyby tam ta tureta nebyla, nechce tam blížáme. Myslím na oba pohodníků. Počkej, já jsem mrtvej. YouTube zabili. To jsem ani nezaznamenal. Konec. Ale já tam budu tancovat ještě, dívej se. Nebo píska tam píštěl, podívej. Tak, ale hezky jsme si jedali. Protože nic ne, lepší. Tak.